Tohle je vážně sakra velký meč, ale bohužel si ho Kratos nemůže jen tak zbalit do kapsy a potom ho vytáhnout při nějakým boss fightu, ale dají se u něj spustit challenge, který jsou jenom v tomhle tom světě a potřebujete dostanet ze z nich vlastně speciální loot, který potom potřebujete na vylepšení té nejlepší zbroje, která tady je. Teda druhý nejlepší. Každopádně vítejte zpátky u 24. části naší Let's Play série na hru God of War 2018. Opravdu děkuju za vaši podporu, dámy a páni. A dneska budeme dělat hlavní dějovou linku, ale chtěl jsem vám ukázat, jak to tady vlastně v tom Muspelheimu vypadá. Vlastně, tohle je Muspelheim, tohle je celý, to je všechno, co tady je, jo. S tím, že vlastně každý podlaží, tu má tady ten gigantický meč. A vy si vždycky přijmete výzvu. Jsou tři většinou, myslím, že jsou vždycky tři na každém podlaží. Takže pozabij nepřátelé, než vyprší čas. Vždycky dostanete nějaký úkol, musíte ho splnit. To je challenge, jak jsem říkal. A za každou splněnou challenge potom dostanete truhlož, ten si odevřete a najdete v tom nějaký ty doutnající uhlíky, nebo erby plamené, nebo ještě něco vzácnějšího. Tady vončo. Tak, tohle bude jednoduchý, protože ono... Ona se dá poskládat i legendární zbroj style z toho světa, ale ta je na level 4, čili už by nebyla, myslím, že i kdybych ji vylepšil, tak už by buď by byla stejná jako ta, kterou mám teďko za ten slušný obnos stříbra, anebo by byla dost možná ještě i slabší. I když ona má nějaký speciální efekty, ještě přímo v popisku potom tý daný zbroje, což je docela cool, ale nevím, jestli by to převážilo ty výhody. A ještě 8 dalších enemáků. Některý challenge jsou docela jednoduchý, jako ta Hilesta, ale pak tam jsou i challenge, ze kterých úplně jsem myslel, že se odjebu. Nebudu spoilovat, protože bych je možná i mohl všechny ukázat, ale některý jsou kurva těžký. A některý jsou i prostě jenom časově náročný. Je tam jedna, kde musíte prostě zabít 100 enemáků. Nejdou na vás samozřejmě, nepustí na vás hnedka 100 enemáků, to by ani ta konzole neutáhnula, ale... Tak jako tak, to je docela nepříjemný. Ale tadyhle ty level 3 animáci jsou teď docela příjemný. Jsou minimálně se příjemně kosej. Dva dní, a ho tam ani nevidím v písně. Trefa, super, ještě jeden. A jsme doma. Tak, zkouška dokončena. Kde je moje truhlička? Oh yeah. Dávaj, dávaj. Takže doutnající uhlík, máme 8 doutnajících uhlíků, nějaký to stříbro, meč se znova objeví. Znova si ho tady ohmatáme. Jo, jsou pěkný rytiny. Pozabij nepřátelé v rychlém sledu. Takže nepřátelé nezemřou, pokud jsou jiní nepřátelé ještě naživu. Takže klíč je tady, samozřejmě, si vždycky ty enemáky nahitovat. Takže jim dáte jenom takový poškození, aby neumřeli. No, tak to bylo těsný, ale není mrtvej. A musíte dojet... Kurva, on umřel? To je srábek, to je fakt sračka, ty vole. Tak. Dobrý. Aha, ok, dobrý. Stihli docela rychle. Oni padají jednoduše, protože... A kurva, no, tohle to bude trošku horší. Nahitujeme si trola, protože ten tady rozhodně bude mít nejvíc životů. Pojď, krop to do něj. Tak, ještě přijdu já. Menší nakládačka. Tady by vlastně šlo si toho trola osedlat a toho druhého enemáka zabít. Zabít vlastně zatímco my budeme rajtovat na tom trolu. Kde je ten druhý enemák? Ok, super, to jsem úplně nechtěl, ale dobře. Kdo je ten druhý? To je čarodějnic, ano, tak to je bomba, no. Dobrý, když jí trefí, tak já ji teď budu moc rozjebat úplně. Tak, a teď rychle dojebat toho trola. No? Nebo zlobra teda, troll je ten, který vždycky tahá ten totem. Jste zlobr. Dobrý. Vala dokončená. Do třetice všeho dobrýho, tady ještě. A je, tacovurmové, ty vole, na tacovurmy si dát kombo, no. Celý žavej. Tak, abych mohl používat trošku víc ty čepele chaosu. Ale zrovna teďko se mi nechce, když jsme v ohnivém světě. Skvělý. Máme jednoho už mrtvýho, takže musíme teď rychle zabíjet. Kdo je tady dál? Voci? OK, to jsou další mrtví. To ten tacovorm už to dostal. Easy peasy toto. Panečku. Potom samozřejmě každý další podlaží je obtížnější a obtížnější, takže i ten level nemáků tam potom roste. Tady jestli jsou level 3, já jsem skoro level 6, co se týče výbavy. Takže je tady likviduju úplně bez problému. 12 doutnajících uhlíků tentokrát.
Hezký. A tak tady byly jenom dvě challenge, nebo neumím počítat? Dobrý, odevřela se brána. A vy stoupáte. Takže se jede dále. Only a fire giant could be at home here, and according to prophecy, we won't see them again till Ragnarok. Ohnivej obr, toho uvidíme až během Ragnaroku, až se Jormungandr zabije navzájem s Thorem. Co je tady pěknýho? Přežijí po dobu 5 minut. No, takže takhle můžou vypadat ty challenge. 5 minut na vás prostě budou něco posílat a váš úkol je přežít je celý. Což samozřejmě by nemělo být nějak extra těžký. Ale ty challenge, vy je chcete v to, vy chcete tyhle ty dva světy navštívit buď kvůli té dobré zbroji, nebo kvůli tomu, abyste si trošku ještě natáhli tu herní dobu, nebo samozřejmě kvůli tomu, že potřebujete na to, abyste získali nějakou tu trofej, takže pokud lovíte trofeje na PlayStation, tak musíte tadyhle ty světy navštívit. A samozřejmě, pokud chcete mít zabitý všechny Valkýry, což je rozhodně zážitek jako prase, sejmout jich všech 9, včetně jejich královny, tak jedna z nich je na vrchu tadyhle té hory. A jedna je i uvnitř toho druhého challenge světa. A je to takový příjemný zpestření. Některý challenge jsou nudný, některý jsou zase extrémně těžký, hlavně na tu vyšší obtížnost, že fakt jako si vám z toho jebne a musíte sem přijít pozdějiš, abyste to zvládnuli, anebo prostě bejt dobrý. Já nevím, proč tady všechny zajebávám hnedka u toho vstupu. Když to mám hrát na čas, kurva fix, a je úplně jedno, kolik jich zabiju. O, level 5, akorát, že to je ten, co hází, takže jsou slabkové. My z nich padají life gemy z každého. Tak, tadyhle z toho, podržte mi to, hoši. Díky. Co to? Wow. Tohle to se mi nezdá. Přežijeme ještě tady ten challenge a pak jsou zpátky dolů a půjdeme na příběh. Jsem to chtěl akorát ukázat, co vlastně tady můžete očekávat od tadyhle toho světa. A pak se ještě podíváme i do toho druhého, až se nám zpřístupní. Což by nemělo trvat moc dlouho, protože věřte tomu nebo ne, ale jsme v tom hlavním příběhu docela daleko už. V tom hlavním příběhu už jsme celkem dost daleko. Přece jenom máme to. Tak, přece jenom už máme Blades of Sekeru, máme vylepšenou všechny movey. Blades of Chaos jsou na trojce a maximálně můžou být na pětce. No, nám ten God of War jako zase nevydrží věčně tady ve té série, no. Nevím, co budeme natáčet potom, kurva. To bude se muset zkusit něco jinčího. Tak, ještě 2 minuty 30, vážně. Tohle je možná zbytečně dlouhý, tady je ten timer. I když teda jako na God of War obtížnost, byste se modlili za každou přežitou sekundu, a potom samozřejmě zase jo. Rychle natáhneme a vybouchnu, počkej moment. Máš bouknout. Podrž to. No a pošli výbuch skrz toho vlka. Krása. To budeme tady spamovat. Hehehe, ono to ještě vyhodí ty další. Kurva, nefunguje to zase tak dobře, když mě tady ještě se střelou ze strany. Dobrý. No, minimálně dost zkušeností tady jako asi získáte, protože tím, že plníte i ty výzvy, jako třeba zabij 100 vlků, zabij 100 draugrů, zabij 1000 draugrů, tak tady se to všechno počítá, i když jsou ty mandi uprostřed tady arény, tak se to stejně počítá. Takže dost často dostanete nějaký challenge. 100 tadyhle z těch útoků, 100 zabitých tadyhle z těch mocasů, 100 použitých, já nevím co, speciálních úderů syna, všechno tohle 100. A to jsou masivní zkušenosti, takže pak si můžete, tady nafarmíte takové zkušenosti, že za prvý samozřejmě budete mít na všechny dovednosti Atreya i Krata, ale hlavně si pak budete moct vylevlit i úplně všechny runové údery a můžete si je pak měnit podle toho, jaký vám zrovna sednou. Což mi připomíná, já bych mohl vyzkoušet nějaký runový údery, protože já se furt držím na té sekeře u těch dvou, kterými prostě, na který jsem zvyklý nejvíc.
Ale abych jako, abych taky ukázali nějaký další během tady z toho let's play průchodu. Protože bylo trapný to dohrát se dvěma runovejma úderama, když je tam 10 snad v každý kategorii. Ať to taky vypadá trošičku jinak, když tam tu sekeru jebnu, že jo? Podíváme, co tam máme a využijeme teďko ty nafarmeny expy k nějakému nákupu. Pak to osolíme, až půjdeme na příběh. Pěkná otočka. Ne, nebudu ho mlátit, to by trvalo díl, než když ho sosekám. No, no. Už tam budem. Už tam budem. Nebo je tady ještě pěst má pro tu chuť. Atreus dává luxusní poškození. Pěkný. Sekera zpátky do ruky. Truhla semle, 3K expu. Tak jo, deutnající uhlík další. Pak tam dostává tady ty plamený jerby, ale ty jsou asi až od třetí arény. OK, tak. Tadylec je, jo, tady máme portál, čili zpátky k trpajzlíkovi. Kraté, šmátni na něj. No. Bych to mohl slíst po té skále, ale to lezení, tak to bude rychlejší. Ona se ta brána objeví docela rychle. Teda, doufám, že se objeví docela rychle. Okay. Tell me again how Odin knew we were going to Jotunheim before we did. Odin is extremely clever, you see. Nearly as clever as he thinks he is. And he's a collector of prophecies. If it's about the future, he adds it to his collection. It helps him style himself as all-seeing and all-knowing. But of course, the idea is control. Control of the future, control of his fate. He'd control every realm of every land in every world if he could. Every potential pocket of resistance, he seeks to eliminate. Even if you've never posed a threat before, he may think one day you might. So you see, it's not important how he knew before you did. It's important that he was right. Hmm. Pěkný příběh, Mimíre. Že Odin vlastně poslal toho Baldura na začátku hry k naší chajdě, protože on věděl, že my budeme hledat cestu do Jotunheimu. Na základě nějakého proroctví z budoucnosti. Kolik máme? 30 000 expů. Kurva. Tak jo, zkusíme něco nového na sekeru. Tady furt používám tu brázdu za Leviatanem, co tady máme? Njordova bouře. Jo, tady se točí jak čamrda, zuřivost ledovýho trola. To je takováhle, týrová pomsta. Jo, tak jak se to točí, to se mi vůbec nelíbí. Co pak je tohle? Útok bílého medvěda, odhození, hněv ledového prastarého. Tohle to chci vyzkoušet, já chci mít laser na sekeře. To zní prostě... To je tak zajímavý, že to musím zkusit. Koko, to mě stálo tolik expu, tak to doufám, že to bude dobrý. A tady máme to klasické šílenství, moje oblíbený, co je tady? Řeka nožů. Aha. Ivaldiho kovadlina. Jo, jasný, to je ten základní. A... Mhm. Ti můžeme nabít až 3 vlny. Zkusíme řeku nožů. Proč by ne? Akorát, že tu už nedostanu na trojku, protože to potřebujeme 9k expu. Už je trošičku mimo mojí kompetenci, teda mimo moje možnosti. No a teďko si můžeme vyrobit tady lesto, jednu z těch zbrojí. Oni vypadají docela cool, ale mají taky dost pozic na očarování a potřebujete na ně ty uhlíky, jak vidíte. Ale momentálně už nejsou pro mě. A na čepele chaosu jsem si taky mohl možná vybrat jináčí runový údery, ale tady... Tady je to ten spartianský náběh, ten jsme viděli a tady mám jenom jeden, takže... Ukaž mi, jak to vypadá s tou sekerou. Hehehe, lol. OK, zajímavý. A tady les ten... Jo, jasně, pošle to po... Jo, OK. Tak, runu máme. Nemáme ale věž furt. Každopádně, jo, my stejně, my hovno, my potřebujeme do Midgardu. Ragnarok, their clash so violently shakes the tree of life that it splinters.
casting the serpent backward through time, even before his own birth. What? That is madness. Well, I did say not to concern yourself. Jo, tady. Tohle, o čem tady teďko mluví Mimír, to plně pochopíte až teprve, když dokončíte tu hru. Protože to potom jako vás docela slušně ojebe, co se týče vašich myšlenek. Moment, my teď musíme... Jo, my musíme zpátky úplně nahoru. Protože tam vlastně, já naproti tomu Mimírovi, tak tam byla ta brána vlastně, kamena. A tam my budeme moct použít ten cestovní, tu cestovní runu, kterou jsme teďko získali. V tom týrově vaultu dole. No parádička, parádička. Ale to... Tam by ještě furt měla fungovat... No, I may have kept your secret too long, but now you will keep our secret. Ne, asi nikomu nebudeme tady spoilerovat nic o tadyhle s tom, okej? Okay? Počkej, nedá se tam... No, spíš asi pojedeme tudyma. Tudyma jsme lezli předtím, určitě to bude ono. Why should we hide where we are? Secrets are Odin's way. Shouldn't we be open? Like Tyr? Tyr kept secrets too, for good reasons. To protect people. It is wiser to be discreet. That doesn't mean you should lie to your friends, or your family. I'm sure Sindri would understand and do the... So what? Excited to finally see the land of the giants? Yeah, but also sad the journey's almost over. Oh, what if we get to Jotunheim and... There aren't any giants there either. Makes little difference to us. Fulfilling your mother's wish is what is important. Ah! Oh, don't go anywhere. Be with you in two shakes. Father, can I tell him? No. Tell me what? Did you put this wheel in your mouth? Oh god, I'll vomit. I'm not kidding, I'll throw up on it. It is nothing. A family matter. Oh. Oh! I... can tell you a thing or two about family matters. Oh, let me guess. Your brother isn't as talented as you, and his work is junk. Those things are accurate. Your point? It's all you ever talk about, over and over. Do something about it or shut up already. I see. Yeah! We're sick of hearing about little people's little problems! All right. That hurt a little. Let's have a look at your gear then. Kraté, to necháme bez komentáře. Tadyhle ten jako malinkatej ego výbuch. Tadyhle z toho malého soplometa. Už máme dost poslouchání tadyhle z těch nicotných příběhů nicotných lidí. Co to kurva, teď nám celou dobu upgradeuje gear. Tohle to není cool, synu. Tohle vůbec není cool. A do piče. Noční můry, ha? Co dál? A, jasně, troll, proč ne? Do piče, moment. Musíme laser. No, docela slušný. A super, vlkodlaci tady jsou. Kurva, fix, ten je nějakej odolnej tenhle ten teda, ale. To vůbec nemůžu... Co regeneruje ten píčus strašně moc? Co to je? A ho uvlátím pěstma, má jeho rozervu a pak uvidíme, co se zregeneruje z toho. Jovana v něm byla, jasně, noční můra, si říkám, že to je nějaký... Moc divný. Kurva! To je můj bicáček, ty svině. Tále už by vážně mohl zdechnout. Konečně. Pojď si, dostaneš šutrák přímo. No, tak to jsem už úplně nestihl. To nemůžu, že umírají tak rychle. Tak. Wow, Atre, co to kurva je za co to je sakra za keci? Myslíš si, že tohle to by nás zastavilo? Začínáš nějak, hele jo, nějak moc si odebíráš držku.
Potom, co jsi zjistil, že jsi bůh, tak to s tebou jde od 10 k 5. A jdeme nahoru. Why did you speak to the dwarf like that? Aren't you sick of hearing about him and his brother? Of course. But it serves nothing to make an enemy of him. He should know the truth, even if it hurts. It was needless and unkind. Truth is more important than kindness. Your mother would disagree. She wasn't a god. Wow. Wow, Atre, co jsi to právě řekl? Ty jsi právě jako... Ty máš uši keci na svoji matku? Že jako nebyla bohyně, tak jako že... Co? Takže byla jako nikdo? Why don't you let me carry her up from here? No. Why not? We're almost there. You know I can handle it. Can you? After the way you spoke of her, I question that. No, přesně tak. Ale ne. Ale ne. Dobré, no, vypadá to, že sousedí se právě teď rozhodli, že budou vrtat, dámy a pánové. Víte, co to znamená? To znamená extra špatný audio. Tak, já tady ještě najdu jeden spot, do kterého bych mohl jebnout. Ok, myslím, že ho máme. Tohle to není cesta, kterou bychom měli jít. Kterou bychom měli jít, aby jsme jako pokračovali v hlavní dějové lince, ale tohle je skrytá Odinova komnata. A to znamená jenom jednu jedinou věc, že tady bude dost nepříjemný průser. A ono možná to vrtání bude slyšet trošičku na pozadí, ale koukám tady na audio a nemělo by to být zas tak hrozný. Whatever you feel, boy. Omlouvám se za to. Hold prostě. Co se dá dělat, no? Mohl bych počkat, ale kdo ví, jak dlouho bych čekal. Mohl bych taky čekat tak dlouho, že bych už tuhle epizodu dneska nevydal, že jo? Tadyhle z ty místa totiž, ty Odinovy skrytý komnaty, to jsou velice příjemný místa, ve kterých je cosi schovanýho. Kromě tadyhle z toho lootu samozřejmě. Ten loot je super a všechno, ale to není jediný, co tu je. Tak. Tamhle už je s těma křídlama obalená. A Valkyrie. Ten present. She actually did it. A Valkyrie? But I thought they were just spirits. Take caution, lads. A Valkyrie in the flesh. I can't think of a more formidable opponent. She does not attack. Does she even know we're here? Jo, ona ví, že jsme tady. Prokaž svou chrabrost, poraž Valkýru. Tak jo. Šťavnatý boss fight, hell yeah, wow. Wow, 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 ne, teď si musím držet uní, protože neuvidím, co bude dělat. Na ty kurvo. Dělej, najebej, Sinátore. Dobrý. A i trošku dám tady nažrat sekirky. Pojď, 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 pojď. Ty vole, tam jde, jak ho nakládá. Máme shooter na obživení. Jo, to je dobře. Tak, jedem, další. Cvičneme to, oni z ní padají ty. Ne, opovaž se. Co to je? Máme tohle tady zblokovat. Kurva. Pojď. Kupole. Na tyhle sty se právě chodí většinou až na konci. Až když máte ten nejlepší gear. Protože tyhle sty svině jsou nejtěžší. Jako ty Valkyry jsou nejtěžší vlastně boss fighty v celý té hře. Bez prdele. Tahle třeba zrovna ještě není úplně tak těžká, i když na ní chcípnu na první pokus. Ale ty další potom dokážou být úplně nesnesitelný. Ty vole, já se tomuhle prostě nestínu vyhnout. Kurva fix! Tak jo, dobře. Já vím, jaký sejmu. Tadyhle ty runový údery nejsou úplně pro mě, já si tam hodím ty, na který jsem zvyklý. Normálně tady zjebu na druhý pokus jak nic. Tady na tohle, na ně se vyplatí koupit si ten kámen obživení. Na ně se vyplatí koupit si ten kámen obživení, který vlastně Krata obživí s maximálním ragem. Takže pak rovnou můžete přejít do spartianského hněvu. A najebat jí pořádně. Kurva, to jsem minul. Taky aspoň teď vyklepu řízky. Jo. A kurva. Au, stejně jsem dostal ránu. Do píči další. Pojď si, pojď. Ne, to je v pohodě. Další šípy. Já to tady trošičku protočím.
Dej jí takhle sestřelit, když ona vyjede nahoru. Ano, Beyblade. Krop do ní furt ty šípy. Nepřestávej. To svině, tohle nenávidím. On takhle dvojitý úder. Tak, teď si rechargeuju ty runový údery pomocí talismanu a jdeme zpátky na sekerku. A hnedka to po ní pošlu. Až na to, že se netrefím, protože mám zase zaseklou páčku, kurva! Au, au, au! Ten loot zní jako bude stát za to, ale to bychom ji museli porazit samozřejmě. To je takový ten základní předpoklad. Dobrý, tohle kryjí, tohle kryjí. Brka na mě posílá. Pohodička. Pojď, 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 najebej ju. Tady teďko budeme mít, já doufám, že tady vydrží. No, no, to je ono, to je ono. To je svině, na mě dojebe stejně. Wow, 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 bacha, be, teď na mě vystartuje za chvilečku. Ne. Dobrý, teď se mi krásně... Teď ti mohl zkusit trošku uházet. To je čupka! Kurva, fix na tomhle tom levelu na ní líst, ty vole, to byl špatný nápad, ale měl bych jí zvládnout. Kdybych měl ten kámen oživení, ze kterého přejdu do rage, tak jste potom nesmrtelný, že jo? To je klasické, to je vlastně největší výhoda toho rage. Plus bych ji ještě najebal docela slušný poškození tím, že bych na ní hodil ty kameny a všechno. Ale ona půjde i bez toho, jen se musím trošku snažit. Tak. Pojď, pojď. Se brká. Dobrý, krásně si jí se střelil teďko ve vzduchu a tré. Bylo luxusní. Teď jí najebu. Teda pokud přileze. No, tak to se úplně nevydařilo. Dobré, zblokovaný. Pojď, jebej, jebej, jebej. Tak, životy. Musíme si počkat, ten oživovací kámen chci použít až, když budeme mít tak finální čtvrtinku. Musím jí sebrat co nejvíc ještě předtím. No, vykombitý řádně, tak se mi to líbí. Otočka. A ještě tohle. No, to je ono. Tohle bylo teďko překvapivě dobrý. Jasně, že jo? Moment. Trefí mi? Jo. Dělej, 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 ty svině. Pojď. Ještě bych si mohl... Krása. Já si obnovím runový údery. Rolíče. A už má fialový oči. To se děje, když už jí teče hodně do bot. A to potom jsou ještě silnější a používají zákeřnější údery. Myslím, že mají snad i nějakou regeneraci nebo nějakou takovou bezbožnou píčovinu. A wow, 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 wow. Pojď, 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 už tam jsme, už tam budem, krate. Teď jí zjebej. Ty kurvo. V pohodě. Tohle zvládnem. Teď jdeš, ty svině. Pojď sem. Krásný. Pošli do ní ještě vlky. Ať to nepojebu. Oh, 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 oh. Tohle bylo těsný. A jsme tam, pojď. Freed me from my corrupted form. You have my eternal gratitude. But my sisters remain trapped as I was. Take my helm. Find them. Free them. The fate of the Valkyries rests on your shoulders. Oh yeah. A nějaký ten legendární loot, takže dostali jsme jí helmu. Třeba Valkyrie Gaderful. Stopy jejího ducha zůstávají a touží se přidat ke svým sestrám. Začal si legendární službu. Zkažené Valkyrie jsou mocná stvoření, která najdeš v hlubinách skrytých audiových komnat roztroušených mezi světy. Porazit je není snadný úkol a vyžaduje mocnou výstroj. Najdi a poraz všechny zkažené Valkyrie, odhal pravdu a získej legendární odměny. Jako třeba srdce Vanaheimu. Očarování. Nízká šance aktivace výhody, která poskytuje všechno. Takže to si zrovna někam jebneme. Si můžeme dát klidně tady do zbroje místo
tadyhle z té trapný píčoviny. Tak si tady mrdneme toto. Tak, hnedka to je lepší. Asgardská ocel. Druhá asgardská ocel, z nich se dají ukovat potom. To se pak dají upgrade, vlastně on z nich potom spadne celý valkýrský set a dá se vylepšit pomocí téhle té ocely. A ještě hlavice na sekeru určitě je tam, nebo něco takového. Aha. Co je tu dále? Tadyhle dole je nějaká ta truhla. Takže těch základních valkýrie je 8 a pak je ještě jejich královna, takže tadyhle už to máte jakožto úkol. Odhalte osud valkýra. Vy musíte nejdřív první tři asi, musíte najít sami. Nebo se podívat prostě jako každý normální člověk, se podívá na YouTube, kde jsou, na průchod. A potom vlastně se vám ty zbylí odhalej na mapě. A jakmile se vám odhalej na mapě, tak vy víte potom už přesně kam jít. Jedna je v Alfheimu, dvě jsou v těch challenge světech, jedna je v Helheimu a zbylí čtyři jsou v Midgardu, tohle byla jedna. Takže ještě tři jsou tady v Midgardu. Jedna je hnedka úplně na začátku, jak tam byla, jak máme Chaidu, tak tam je blízko. Jedna bude v těch dolech, v té jeskyni, takže tam zrovna teď, no tam vlastně půjdeme teď během hlavní dílové linky, čili bychom jí mohli zrovna asi nakopat prdel, jenže já mám pocit, že tam je zrovna ta, která je kurva těžká. Nevím, asi bych ji na normální obtížnost dal, ale otázka je, na kolik pokusů to bude, ty vole. Takže ta dokáže být fakt nepříjemná, jak svině. No, každopádně dámy a pánové, já myslím, že tady to bude všechno pro dnešní epizodu. Sorry, že jsme se moc nepohli v té hlavní dílové lince. Hold, prostě mě tady odvedli, svedli mě na cestí radší věci, ale ukázali jsme challenge. Prošli jsme teda semle, měli jsme tady větší výměru s trpajzlíkem a porazili jsme je jednu valkýru, čili jednoho legendárního bose. To není zas tak špatný, čili děkuju moc za sledování, uvidíme se co nejdřív u další epizody. A do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, v popisku pod videem odkaz na herní obchod XZone, facebookovou stránku, Twitch kanál a samozřejmě i můj profil, moje něco takového. A doražte když tak večer na stream, kdybyste neměli co dělat, no a do další epizody zase. Nazdar!